Dojedu ho asi ne. Tak můžem. Magura zasraná. Zasraná Magura. OK, jo, takhle se dojíždí. Ty kokso. Zatím. Vyfoukané? Ne, jo, to je... Několik věcí dohromady. A jednak jak je tam trošku bublinka a po druhý, ještě za druhý to ten čudlik zajíždí. To máš to, co jste reklamovali, jak jsi psal? Mm. Že to typek jak urval, nebo co? Už by byly ty guidy. A už to nechci. Čau, Terko. Čau, čau. Šťáku, tak co? Dobrý. Dobrý, přežil jsem tím. Zastavil jsem to aspoň.